back, get some tequila. Takže baze lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme další pokračování Lary. Já to natáčím hned po tom, co jste viděli ten předešlý díl. Takže úplně nevím, co jste tam psali za komentáře u takových failů. Bože, proč já se vypínám ten Discord? Proč já to tohle sama sobě dělám? Oh god. Tak a jdeme dál. Já doufám, že už to nebude takový fail jako předtím, protože... Fuj. Ne, už ne, už ne. Tak. Tady bude další boj. Teď těch bojů tady bude docela dost. Už jsem měla takovou klidnou část, ale... Teď toho tady bude fakt hodně, no. Kort ten poslední jako final fight, to bude prostě něco úplně šílenýho, to prostě nechcete. To se obávám, že ten díl bude jako hodinový. Ale ne, já vlastně budu týrat a nějak to prostříhnu, ale bude to šílený to jako. Tak. Skoč. Tak skoč, nemluv a skoč. Juj. Co? Aha. Utíkej, Laro. Ten člověk je magor. Co děláš? Utíkej. Dobře. Já tohle nesnáším, prostě já celou dobu držím jakože šipku dopředu a myslím, že běhá. Ale vy musíte držet čipku dozadu, aby běžela prostě, to vůbec nedává smysl. Jak může křičet, když mu provodla leptu? Mozek. Ježiši, ježiši, a už je to tady zase z prdele klika. Juj. Ups. Jinak jsem chtěla říct, že v jednom se starším dílu Tomb Raideru, tak se normálně i chvíli dějí odehrává v Praze. Což mě docela, nebo jako přišlo mi to zajímavé, když jsem to viděla. Ale je to ještě takový ten pixelovatý díl hodně, takže to nejde moc jakoby poznat, ale je tam postava, která mluví rusky, no, takže. Ojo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 j
Já nechápu, jak ona může stihnout zareagovat prostě, já už bych fakt byla tak 40krát mrtvá na tomhle ostrovu. Hop, jdeme. Blázen, prostě blázen. A to ještě až uvidíte ten konec prostě, tak si řekněte jenom wait, what? Proč bys to dělala? A tak Lara, je Lara, že jo? Tohle je její první dobrodružství. V tomhletom remasterovaný verzi, no. Ale jakoby celkově ty starší díly, tak to bylo, ježiš, tak to bylo hodně o jakoby pak prolizáních jeskyní a tak. Ale tyhle ty, je to spíš už jakoby s nějakým větším příběhem, no. Nepřipadají nám to náhodou něco? Třeba začátek tohohle dílu? Jump! You can do it! A hop! Ne, začátek tohohle dílu, začátek tohle týhle jakože. A je tentokrát dobrý. Teď se to povedlo. Prosím.
Ne. Oh no. Shit. Laura! Laura! Ta nema se spíš vypadá, jak kdybych dal jenom takovou lehkou pusu. Čáhnu ti na hrudník. Dobrý, v pohodě. Ne. Are you okay, Laura? Is she okay? Because it's all about Laura, isn't it? Have you forgotten that she's the reason we're here? That's not fair, Reyes. You're right. I shouldn't have said that. It's just... Roth. I don't know what we're gonna do without him. Let's just find someplace safe and make preparations. He died as a warrior. We'll send him on his one. PT boat on the beach. I should be able to fix it up. It's worth a shot. It doesn't matter. We're not getting off this island. Come on, Laura. Don't talk like that. We just gotta regroup. Come up with a plan, you know? You just don't get it. Any of you. Something won't let us leave. Something? Laura, you need sleep. Look, I'll be the first to admit that I usually go in for the weird stuff, but this place is off the charts. I'm not dying here. I'm fixing that boat, and we're leaving. You know this island isn't right, Jonah. I know you do. All I know is that we can't use logic to understand this place. I know you think your instincts are a weakness, but they're a strength. Trust them. We need you, Laura. The big man's right. I can't leave him yet. I need time.
come down when you're ready. We won't go anywhere without you. Keep this close. Gonna do. You've got great instincts, girl. You've just got to trust them. No one leaves the storms. They're linked to the power of the Sun Queen. That's what's stopping us leaving. The monastery has a ritual chamber. If that's what the Storm Guard are protecting, the answer to stopping the storms must be in there. The hidden river entrance. The boat. I'm going to use it to go inland to the ritual chamber. Krásný cvaknutí telefonu. Reyes! Damn it. Lara, I'm sorry. I got you into this mess. I made a promise to your father. The last time I saw him, I swore I would look after you. Keep you out of trouble. And what did I do? I put you right in the thick of it. Now you're the one looking after me. You know, you're just like your father. He was... No, já jsem úplně, mě úplně vypadlo, že Road vůbec jako to nezvládnul potom, ale ježiš, ne. Oh God. He's gone. No more stories about my parents. No more mountain climbs. God. I wish they killed me instead. But they didn't. I'm here. I'm alive. And I'm certain that no boat or plane is going to get us off this island. At least not yet. I know the answer has something to do with Himiko and that monastery. I have to do something. I have to stop this. OK, dobře. Hej, kdyby jim to aspoň vysvětlila, že je to teda tou Himikou a to, že by nebyli třeba tak zmatení, to by bylo třeba fajn, ale já i do toho kecat nebudu, viď? Tak to máme vylepšený. Ten tlumič, to zní fajn. Víš, třeba jsou těžší za, jasně, mírnýho zpětný ráz, tak to radši. Děci. Chudák Rolt, mě toho líto. Tak, jdeme teda za nima, nebo... tudy se dají taky. Tady něco bude, houbičky. Červená karkulka, budeme sbírat houbičky. Jinak, koukala jsem, že máme 50% hry s tím, že já jsem nezbírala všechny ty věci. Protože úplně na to nebyl čas, takže tady je strašně moc neobjevených věcí. A to tomu těch procentů jakoby to přidává prostě, takže tohle třeba taky není úplně objevený všechno, tady chybí hrobka. Absolutně teda nevím kde, ale dobře. A tady. A tak různě prostě, takže jakoby potom mám v plánu to projít celý a celý to prozkoumat, protože on to celkem dává hodně a i zkušenosti a tak, takže by to bylo fajné. A tohle to je taky taková klidnější oblast, kde sice na vás budou nabíhat nepřátelé, ale juj. Ale pořád je tady čas to v klidu prohledat, takže tak. Jo, dýka. Dýka. Tak. Tady bylo to letadílko, co nám hapalo. Jo, tady jsou hodně bedny na součástky, takže fajné. A houbičky, budeme hledat houbičky. Keška, skvělý. Kešky jsou tak strašně malinkatý, úplně, ty snadno úplně přehlídnete. To je nejhorší hledat kešky. Tak. Jdeme dál, já doufám, že jsem tady nic nepřehlídla, že tady má být jenom jedna houbička.
Snad jo. Tak, kolik máme? Jakože máme... Vlci, jujky. Máme celkem, já myslím, že natáčím chviličku, asi 10 minutek, takže bychom to ještě mohli v klidu tak nějak prohlídnout tady. O, houbička. Já tě viděla. Jo, s tímhletím se baví, takže kdyby ho zabila, tak se to všimne. Dobrý. Tak, teď kničí vlci. Je, to je srnka. Tak, já se bojím, že tady oni na mě naběhnou, protože většinou v těch týtmě a prostě s těmi se stromama nevidím, takže to bude celkem funny. A houbička, vidím houbičku. Ano. Houbička. Jo. Nepřihazuje se mi pohled. Tak. Hlavičku chci. Tak. Dobrý, ostatní to evidentně nezajímá, že se mi pozabila. Budeme tichý styl, protože ten je bezpečnější z naší strany. Jasně. Hledej dál. Tady by mohla být keška. Ale není. Ale je to houba. Houbičky. Mrk, mrk. Ne, on mě viděl. Ne. Nechtěla tichý způsob. Prosím. Neviděl. Dobrý, jenom jakože on řekl hej ve vodě. Ale prostě nechal to být. Počkejte, až tu vidět ty mrtvý těla. Já doufám, že nic neviděl. Viděl to mrtvý tělo. Ne, hej, můžeme přestat hejvat s tou hlavou? Dobrý. Jsou dva? Nejsou. To bylo jenom sestřený. Blíž je hrobka. Znáte Natku a její hrobky, víte? Že bychom si dali zase půltej díl? Jo, jo. Oh god. Debile! Co děláš? Dobrý. Pojďme. Tak. Pohodě, nic se neděje. My si teď sedeme takhle k ohničku. Aha, nemůžu. Jsem to chtěla tím jako... očůrat trošičku. Ale prý ní je. Musíme to vyčistit hezky pomaličku a potichučku. Tady je. Dobrý. Pohodě. Jdeme dál. Tamhle. Budeš zatáčet tam? Se ne. Dobrý. Tak, tady... Jo, tady to se rozstřílí tou. Tímhle čím se zabíjá ohýnek. Dobrý. Tak. Padnu dolů, hezky potichoučku. Tady teďka bych mohla... Až pohla tady ten. Tady takhle. A od snipy ty ze zhora. Teoreticky. No? Prakticky nevím. Prakticky je vůbec neuvidím, je uvidíme. Ale já potřebuji vylézt toho spoza stromu. Pojde. Hej, halo. Dobrý. Do zátylku hezky. Vodička. Tak, tady si jdeme pro krabičku. Tady bude dýka další. Tak to už je takový klidnější dílek, to mi nevadí, tak to je zvláštní dýka.
Je, už nám chybí jenom jedna. To zvládneme najít. Tak, a teď tam máme tohle, tohle, tohle. S tím nic neuděláme, tak já jdu dolů. Pusť se. Sebereme tady tohle. Tohle. A taky tohle. Tak, ještě někdy něco? Nějakou houbu třeba? Nebo něco takového? A... Ne, dobrý. Tam vidíme, jak se něco začpitilo, takže tam bude brdna, podle mě poslední. S tou díkou nějakou. Tak, a tohle bychom měli strhnout, zvládnout. Jo, zvládli jsme. Docela potichu, vy? A koukám, že už by tady asi evidentně nikdo být neměl, protože... Jo, takhle, tam se dostanu sem. Ty chytrý. Dostanu sem a tamhle... Je keška, jasně. No a s keškou... Jo, tak tam ještě nic, takže sem. Zabudneme. Tuhle tu část si celkem pamatuju, no, tady hodně přelizáte přes ty stromy a teď, když já se pustím, tady takhle, tak ona se chytne ty spodní a můžete jít takhle. No, to je vychytaný, co? Chytrý, aha. Takže tak ten dílek bude asi trošičku delší, ale za to klidnější. No, ten byl takovej akčnější, ale rychlejší, nebo odhaduji to tak aspoň. Mělo by to tak být, tak. A fakt koukám se, že tady už asi nikdo nebude v tom lese ani. Jo, tam nedoskočím, jasně. Tam se něco zatřpitilo, já to viděla. O, mě neuhnitete, ne. Takže tudy. Šup, vezmi to. Varo, tu kešku. Šup. Tak. Jo, to je, že se sjedete po vodopádu, skočíte a tam musíte vyšplhat. Jasný, a to bude přes to, jak musíme udělat tou brokádu. Tady. Vydržte. Tak, jdu dobře. Jdu. Tak. Tohle se rozlehlo hodně. Já jsem myslela, že tam už nikdo není. Dobře, takže tady uvidíte pro parku, jo? Skočíš? Vyskočíš? Sekneš. Parabím. Oka, oka, takový krásný měsíc, ale bylo by lepší, kdyby po vás nestřelili samopalem. Co děláš? To šníš, takhle. Tak, dobrý. Aha. Jau. Přesto to zvládnou. Laro. Vyskoč, aha. Já nemůžu bojovat, když... Seber tohle, jdeme. Pusť se. Ty vole, kolik vás tu je, když to nikdo nebyl. Dobře, no. To hrozně staré, jako náš zpětný ráz, ale neskutečně. Dobře, ještě někdo? Vlci, jasně. Super. Dobrý. Není to dobrý, já ho vidím. Masíčko? Tak. Masíko. Dobrý, v pohodě, no. Tak jsme si i postřílili, ale jsme tam zase umřeli. Já jsem ještě říkala, tyjo, to se rozeznělo po celém lese, to museli slyšet. Haha, to jsou idioti, že ne? A najdou, máme jí a já jenom... Díky, bráško. Tak, seberem se ještě tohle. Cool mostíky z letadel. Mám. Tak, a já to teď tady doprozkoumám a když tak střihnu, kdyby bylo něco zajímavého. Super, našla jsem tu poslední díku, takže máme neskutečnou hromadu zkušeností. Takhle vylepšila jsem si tu věc, že teď vidím na mapě všechny ty kešky a tak. Problém je, že teda na tom nevidíte třeba takový ty vedlejší kvestíky, řekněme, jako červenou karkulku třeba tohleto, že prostě to fakt musíte najít, takže tak, takže jakoby musíte prozkoumávat tak či tak, ale nemusíte úplně podrobně, takže je to takový lepší, rychlejší. Houbička. Máme polovinu, to je fajn. A teď někde tady musí být
blízko podle mě, tamhle. Nevidím, ale... Jak se tam dostat? Jo, tamhle odsud, super. Máme to, dobrý. Snad ty houbičky budou pokračovat dál. Protože bych je ráda našla, dobrý, v pohodě. Tak, a další keška... Jsme někdy vynechali? Ne, to bude pokračovat ještě dál. Dobře. Každopádně tady by to mělo být už všechno od to. Ani jakoby cestou fakt jsem ty houby neviděla, takže když tak se pro ně vrátím. Pak tady někdy má být blíž ta hrobka, jo, ale to bych se teď vykašlala. A, hrobička. Tak. Super. No a tady se to zase uložilo, takže... Tak, je ta hrobka je jinak tady, takže já udělám zase takový ten půl díl. Já děkuji, že jste se dívali na tohle videjko a bylo to trošičku takový klidnější, o něco teda, kdybych tam nestřela z té brokovnice, tak by to bylo hodně klidný. Já se tady s vámi rozloučím. Děkuji, že jste se na to dívali a zatím čus! You stole my heart of God.